Zdravím tě, čustrus, můj drahý studenté. rád bych dnešním podcastem, který bude možná o kousek kratší, protože netřeba to nějak extrémně natahovat, eh, rád bych jim navázal na dnešní instalekci, na storička, kde rozebírám pochopitelně vtipnou až lehce trapnou formou v takové scénce, kde se student ptá na různé výslovnosti slov, které jsou si velmi podobné a Češi mají trable. <coughs> s tím je vyslovovat správně a motaj to dohromady. Takže dovolil bych ti položil pár otázek vodem. Myslíš, že se vyslovují slova tere a teir stejně nebo jinak? Zkus si je vyslovit tere, jakože tam, a teir, jakože jejich. Stejně nebo jinak? Dobře. A teď se zeptám, co slova teire, jakože oni jsou, že jo, s tím apostrofem uprostřed, te ire a te ir. Stejně? Dobře? A te ire a te -re. prostě Proč jde mi o tyhle z ty tři slova? Vyslovují se různě nebo stejně? Te te ir, te ire. Pokud si odpověděl alespoň jednou, že se vyslovují různě, tak rovnou dovol, abych takzvaně let me burst your bubble, dovol, abych ti prasknul tvou bublinu, because they are pronounced exactly the same. At least in American English. I don't know how about British English. I, I never know when it comes to British English. So who gives a fuck about British English anyway? <laughs> so yes, they are one and the same. They are so called homophones, <laughs> homo, homo uh, meaning the same and phone meaning uh, sound, right? At least I think it's sound, telefon, přenost zvuku, že jo? Myslím, že phone je něco jako zvuk, že jo? Uh, dobře, ale to bych tady už zabíhal zbytečně do etymologického okénka opět, to, to co tady jde v tom podcastu, je, že se nesnáš vyslovit, oni jsou a jejich s tím ječkem, takový to there, vole, jo, they are, they are, they here, jo, anebo jejich auto, they car, nesnaž se o to ani náznakem, ne, je to stejný jako tam, jak vyslovíš slovo tam, to ti půjde, there, jo, v Británii by to bylo there, <laughs> Please, sir, can I have some more over there? So, anyway, there znamená tam, čili oni jsou tam, by se opravdu by there, there, there. there, there. They're over there. They're over there. It sounds, it sounds the same. Nebudu sprostý. <laughs> Už si vidí, jak mi tam lezlo to f. It's fucking the <laughs> same. Tak prostě jsou stejný, jo? Uh, mimo jiný, there, there, psáno here, here, se používá, jestli koukáš na Big Bang Theory, tak Sheldon takhle uklidňuje lidi, že jim poplácá popláca na rameno a řekne there, there, jo, to se používá, když chceš někoho jako ukonejšit, uklidnit a říct mu jako to bude dobrý, vybreč se a tak, jo, there, there. No a zajímavý je, že by teoreticky vzato mohla existovat i věta jakože v překladu uklidni se, už jsou oni tam, jo, třeba bych jako vnouče by se zajímalo, jestli už rodiče doletěli na malorku, protože by bylo u babičky nahlídání a byl by z toho celý nervózní, ubrečený a babička by řekla, there, there. Dear, <laughs> dear. uklidni se, už jsou tam. Jo, takže vlastně to je celý, o co mi tady dneska v tomhle s tom podcastu jde, ale dáme si tři modelové věty, respektive dvě, protože vím, že there jako tam už umíš vyslovovat správně, s tím problém není. Ale chci, aby si teď vyslovil krásně a zřetelně větu, já nevím, uh, jejich penisy jsou malé, nebo můžeme říct velké, a tím nekřivníme, a jejich penisy. Their penises. Their penises are ginormous, gigantic BBCs, right? <laughs> their penises. Yay, ne there. Their, their penises. My penis, not so much, but their penises are huge, okay? A zrovna tak Trzeba Oni nie tady, oni są tam. Their not here, jo, ne, there, there, a už vůbec ne, there, jo, ne, to jsem ani neřek, protože vím, že jsi pokročilý student, měl by tam být jazyk mezi zuby, že jo, jako když se říct d a vystrčíš u toho jazyk mezi zuby, zkousneš ho, the, they're not here, they're there, <laughs> they're not here, they're there, jo, takže já si nebudu, podívám se, kolik mi, Pět minut, pětiminutový podcastek, no to je úplně na pohodičku, kamaráde. Takže to je z dnešní lekce všechno. Já samozřejmě budu rád, pokud mi na Instagramu napíšeš, jestli si to třeba komolil a jestli je ti tenhle lekce k něčemu byla, anebo jestli by ti byla úplně k hovnu. OK, takže přijď krásný den a nezapomeň, There, there, dear, všecko je to stejný more. Ciao.